Ahoj, já vás vítám u nového videa. V komentářích se objevilo přání, že byste rádi viděli moji čtecí rutinu, tak pojďme na to. Všechno začíná výběrem knížky. Obvykle se snažím volit podle nálady. Ale někdy je potřeba číst něco na recenzi nebo do čtenářského klubu. No a čas od času dorazí i nějaký ten posudek. Číst dokážu v podstatě všude. Nejčastěji je to v tramvaji cestou do práce, ale mou tradicí jsou taky večery s knížkou v posteli, pokud u ní teda neusnu. Ráda mám i svoje křeslo v obýváku a pokud to počasí dovolí, báječně se sedí na balkóně. Miluju papírové knihy, ale využívám i čtečku a na milost už jsem vzala i audioknihy. Žádné speciální občerstvení ke čtení nepotřebuji. Někdy si uvařím čaj, jindy kafe a když mám chuť, přijde vhod i sklenka vína. Tak na zdraví! Jakmile mám dočtenou knížku, si poznamenám do svého knižního zápisníku a je čas napsat recenzi. Samotné psaní zabere tak kolem hodiny, někdy ani to ne, dokopat se k němu, to už je o poznání horší. Teď ještě udělat fotku, ať máme čím recenzi doplnit. A nesmí chybět ani příspěvek na Instagram. Hotovo. A můžeme s tím vším začít zase od začátku.